V dalším kole divize v Kupané bojoval o mistrovské body domácí Rakovník s Českým Brodem a vzhledem ke svému postavení v tabulce ještě nutně potřeboval získat body. Od začátku byli domácí aktivnější, což vyjádřil už v 6. minutě pěknou střelu z otočky Žourek. Následné příležitosti po rohovém kopu pak hostující obránci se štěstím odvrátili. Rakovničtí se dočkali zaslouženého vedení až ve 24. minutě, kdy se po samostatné akci a prudké střele prosadil Kešner. Hosté ale odpověděli velmi záhy, když po 5 minutách předvedli rychlou akci na jeden dotek a Štefančík vyrovnal. Domácí do přestávky mohli znovu vést, ale po krásné patičce Mrázka následná střela skončila na břevně a pak těsně před čarou českobrodské branky. Ve druhé půli se rakovničtí hráči dál hnali za vítězství a dočkali se v 52. minutě. To si na dlouhý centr Klasny nejvýše vyskočil Majer a zavěsil. Jistotu 3 bodů v 70. minutě pečetil průbojný Istení, který využil zmatku v obraně hostí a prudkou střelou stanovil účet zápasu na 3-1.